kupující, který vám nezaplatí za dodanou elektroniku, zaměstnavatel, který na vás zapomene s výplatou. I to jsou případy, které se dají řešit vymáháním. Plzeňští hasiči zachraňovali velbloudy a tygry. Na podmáčené louce totiž zapadl do bahna cirkusový kamion i se zvířaty. Podle aktuálního průzkumu agentury Media Research drží náskok dokonce víc než 20% před ostatními kandidáty. Slušné časy zažíval i za minulého režimu. Po revoluci ale začal chátrat a válcovala ho nová nákupní centra. Státní opera v Praze chátrala a tak rekonstrukce byla nevyhnutelná. Její dveře se teď proto na více než 2 roky zavřely. Další informace pro nás má přímo z opery naše reportérka Eva Střihavková. Velkým neštěstím skončila hra dvou chlapců s nabitou zbraní v Osečku na Nymbursku. Jeden totiž postřelil druhého. Ještě během převozu se zdravotní stav zraněného prudce zhoršil. O své koně a psy se nestará. Zvířata žijí ve špíně, nemocná a hladová. Bývalé ošetřovatelky se pustily do majitele ranče v Ružomberoku. Chovatel se ale brání. Koně jsou v pořádku a bývalé zaměstnankyně se jen mstí. Kde je pravda? Napoví záběry v následující reportáži. Chystáte se zatloukat hřebíky, ale bojíte se, že se praštíte kladívkem do ruky? Pak vám přijde vhod jednoduchý zlepšovák našich koumáků Lucky a Adama. Současná medicína umí nemoc zpomalit. I tak chce většina lidí s roztroušenou sklerózou žít bez omezení. Chtějí cvičit, pracovat, vydělávat. Při nejlepším pak psi skončí v útulku, kde čekají na druhou šanci. Do jednoho z nich zajela i Eva Střihavková s rubrikou Pomáháme. Tentokrát vám představí Arama. V zápětí se poprali a o 22 let mladší muž upadl do komatu, ze kterého se dosud neprobudil. Neobvyklou podívanou připravilo v jednom anglickém městě hejno špačků. Když se stmívalo, ptáci se zhlukli a v letu vytvořili na obloze obrovský černý pohybující se mrak.